Tato meditace pomáhá při práci s myslí. Pravidelným opakováním se naučíte oprostit se od myšlenek. Uvidíte je jen jako myšlenky. Budete je umět zkrotit, nasměrovat. A budete si umět volit, kterým myšlenkám chcete věřit a kterým ne. Tím se projasní vaše mysl i váš život, který se začne zázračným způsobem měnit. Pohodlně se usaďte. Třikrát se pomalu nadechněte a s třetím výdechem pomalu zavřete oči. Zaměřte svou pozornost na nádechy a výdechy. Pokuste se sklidnit a uvolnit. Poslouchejte hudbu, její tóny a vnímejte, jak se vaše tělo usazuje a sklidňuje. V tomto momentu. Vaše tělo se uvolňuje a odplouvá s každým výdechem dál a dál od světa, ve kterém jste. Je ve vás klid a mír. Možná se za vašimi zavřenými víčky ukazují i nějaké scény, obrazy a výjevy. Místa, kde se teď nacházíte a vnímáte klid toho místa. Možná ale nevnímáte vůbec nic. Možná máte před očima jen tmu. Ať už se za vašimi zavřenými víčky děje cokoliv, všechno je v pořádku. Nechte se jen unášet tímto momentem. Ponořte se do tohoto momentu jako do vody. Vnímejte, jak se tělo a duše noří do krásné a opojné malátnosti.
Naše mysl připomíná bez přestání hovořící automat. Jsou to vzpomínky, rozhovory, písně, plány, domněnky, pochyby, které ji neustále kolují. Vy ale nejste vaše mysl. Vy nejste vaše myšlenky. Představte si, že jste oceán a myšlenky jsou jen rybky v něm. Představte si, že jste vědomí a myšlenky jsou jen jeho střípky. Toto vědomí nikde nekončí ani nezačíná. Stejně jako myšlenky nikde nekončí a nezačínají. Vaše myšlenky ale nejsou vaše. Vaše myšlenky jsou nezávislé na vašem já. Když se skutečně zaměříte, myšlenky jedna na druhou nenavazujou. Vždy tady je jakýsi malý, malinký okamžik. Kdy není ani jedna myšlenka a tam jste jenom vy. Zkuste vnímat tento malinký moment mezi myšlenkami.
Nyní seďte a zkuste na nic nemyslet. Když přijde myšlenka, použijte větu: toto je myšlenka. Sledujte, jak přichází myšlenky. Sledujte ten rozdíl, když je řídíte vy a když přicházejí jen tak. Vnímejte, že myšlenky přichází a odchází. A vy jim nemusíte věnovat pozornost. A vnímejte rozdíl, že když si pomyslíte, toto je myšlenka. Že vědomě svoji pozornost upínáte k myšlence. Sami vytváříte myšlenku. Sledujte, kdo myšlenky řídí, kde vznikají.
Nechte myšlenky volně plynout a sledujte, o čem myšlenky jsou. Pozorujte a všímejte si, co je obsahem těchto myšlenek. Jsou to touhy, očekávání. Omílají minulost, vytváří fantazie, vzpomínají nebo řeší problémy. Sledujte, kolem čeho se myšlenky točí nejčastěji. Nyní nechte, aby myšlenky přicházely. A jen se ptejte při každé myšlence, která přijde. Odkud se toto, na co myslím, vzalo? Kdo tohle myslí? Je to něco hezkého? Opakujte si to a zvídavě hloubejte. Proč zrovna věřím týhletý myšlence, nebo proč si ji myslím?
Nemusíte věřit každé myšlence. Stejně jako byste nechytali každou rybu v řece. Vy nejste vaše myšlenky. Jste čiré vědomí, kterým myšlenky jen proplouvají. Za našimi myšlenkami není nic našeho. Myšlenky vznikají často jen ze zvyku. Je to naučený způsob a myšlenky, kterým jsme se rozhodli věřit, většinou nepřináší nic dobrého. Jsou negativní, kritické a vytváří pro nás jen negativní zkušenost a pohled na svět. Nyní vědomně přeneste pozornost do prostoru za vašimi víčky a snažte se vědomně myslet myšlenky, které jsou pro vás krásné a pozitivní, které vytváří krásnou budoucnost. Nyní jste mysleli vědomně a měli jste svou mysl pod kontrolou. Řídili jste ji sami a nastavovali si nový program. Váš program, kterému chcete věřit. Tento program vytváří novou budoucnost. Novou zkušenost. A přenastavuje staré myšlenky. Musíte toto ovšem dělat vědomně a cíleně, opakovat to každý den.
Tato meditace je pomalu u konce. A vy si přenášíte vaši schopnost zaměření se na myšlenky do vašeho každodenního života. Praktikujte ji od teď stále. Můžete se vracet k meditaci tak často, jak chcete. Sledujte vaše myšlenky, vnímejte je a zkoumejte. Oddělte se od vašich myšlenek, nejste vaše myšlenky a vaše myšlenky nejsou vaše. Jsou to jen naučené věty, které jste si zvolili myslet nad všemi ostatními. Máte ale možnost vybrat si nové, jiné. S tímto vědomím se protáhněte. Pomalu se začněte navracet k sobě a vracejte se k této meditaci tak často, dokud se vám nepodaří utišit a ovládnout vaši mysl naprosto. Brzy uvidíte velké benefity a přínosy.